Ropa, zemní plyn, diamanty a drahé kovy by měly být klíčovým faktorem pro růst a rozvoj země. Ve skutečnosti je tomu často ale právě naopak. Bohatá ložiska nerostných surovin spolu často přináší ekonomickou a sociální nestabilitu, větší chudobu, autoritářské režimy a horší životní standardy. Proč tomu tak ale je? A dá se tomuto paradoxu nějak uniknout? Kletba přírodních zdrojů se projevuje tak, že země s přebytkem přírodních zdrojů mají menší ekonomický růst, méně demokracie a horší rozvoj v porovnání se zeměmi s menším množstvím těchto zdrojů. Jako důkaz předkládám tento graf. Na vertikální ose vidíte průměrný ekonomický růst a na horizontální ose vidíte procentuální podíl exportu přírodních zdrojů. A je zde vidět jasný sestupný trend. Podívejme se na tabulky největších producentů ropy na světě. Můžeme zde vidět superdemokratické země jako Saudskou Arábii, Rusko, Irák, Čínu, UAE nebo Irán. Příčin těchto efektů je několik. Vezmeme si například Venezuelu. Venezuela sedí na asi 300 miliardách barelů ropy, což je největší zásobárna ropy na světě. Logicky by se mělo jednat o velmi bohatou zemi jako Saudská Arábie nebo Katar. Problém je v tom, že tomu tak není. Venezuela má HDP na obyvatele zhruba 16 000 dolarů. 94% obyvatel z celkové populace 28 milionů žilo v roce 2021 v chudobě a asi 3,4 milionů uteklo ze země. Důvodů pro tuto chudobu a špatné životní podmínky je více, ale hodně zjednodušeně. Kolem roku 2004 Hugo Chávez využil z velkého růstu v ceně ropy a zavedl hromadu nových programů, jako dotace na jídlo, nový zdravotní systém a tak dále pro chudé Venezuely, které ho dovedli a udrželi u moci. Problém byl v tom, že začal utrácet až moc a i přes drahou ropu se stát zahrabával více a více do dluhu. Potom, když v roce 2014 silně ropy silně propadly, nebylo z čeho tyto programy financovat. Najednou nastala naprosto neuvěřitelná hyperinflace, která dosáhla až 65 000%. Země se nebyla schopna diverzifikovat svoji ekonomiku, aby mohla tento pád ropy přečkat. Nový prezident Maduro navíc upravil výměnný kurz bolívaru za dolar na 10:1. V realitě přístup k tomuto kurzu mají pouze velice omezená smetánka vysokých armádních oficírů a dalších Madurových společenců. Na černém trhu byl tento kurz v roce 2017 kolem 12 000 za 1 dolar. Od té doby by Venezuela byla představena nová měna s méně nulami, ale situace je tam stále není dobrá. Korupce je zde na denním pořádku a prezident Maduro také během své vlády silně skonsolidoval moc v jeho rukou. Jak můžeme vidět z tohoto příkladu, pokud se země správně nepřipraví, volatilita trhu může vést k velkým problémům. Velké množství přírodních zdrojů také často vede k diktátorským tendencím. Jak známo, na těžbu vzácných kovů nepotřebujete nijak vzdělanou nebo dobře placenou nebo velmi zdravou pracovní sílu. Nic vás tady nenutí se zavděčovat občanům a dělat je produktivnějším, například stavbou dálnic nebo nemocnic. Jelikož nepotřebujete většinu populace, kruh lidí, kteří vás drží u moci, je také velmi malý. Přítomnost přírodních zdrojů také často provokuje přítomnost různých gangů a občanských válek. Výzkumníci našli jasné spojení mezi závislostí na přírodních zdrojích a občanskou válkou. Jako příklady si můžeme uvést země jako Angolu nebo Sudán s velkými zásobami ropy nebo Kongo s diamanty. Kromě vnitřních konfliktů takové množství zdrojů historicky přitahuje impéria. Stačí se podívat na kolonizaci Jižní Ameriky mezi 16. a 19. stoletím a kolik tun zlata odtam Španělci a Portugalci ukradli. Nebo na Britskou Indii, kterou britské impérium kolonizovalo právě kvůli obchodu s kořením a později s opiáty. A co se týče ropy, situace je úplně stejná. Hranice dnešního Blízkého východu byly namalovány na mapu Francouzi a Brity, aby získali kontrolu nad ropnými ložisky v oblasti. A to se ani nebaví moc o místech. Pojďme se ale podívat na jiný příklad. Na konci 50. let byl v Nizozemsku objeven zemní plyn. Nizozemci začali tento plyn pumpovat a prodávat na mezinárodním trhu. To vedlo ke zesílení místní měny guldenu, což oslabilo sekundární sektor a širší nizozemské hospodářství. To se stalo závislým na výkyvech ceny zemního plynu. Tento fenomén se dnes nazývá holandská nemoc, právě podle tohoto příkladu. A kromě zvednutí hodnoty měn, vede například ke zvýšení utrácení ze strany státu a zvýšení ceny služeb. Mimo Nizozemska zasáhl tento efekt například již dříve zmíněnou Venezuelu a v menší míře Norsko. Jak jsme viděli, účinky této kletby je velice těžké utéct. Existují ale i země, kterým se povedlo této kletby víceméně zbavit. Když se vrátíme k listu největších producentů ropy na světě, můžeme zde najít státy jako USA, Kanada nebo Norsko. Dané státy mají silně diverzifikované ekonomiky, takže výkyvy v cenách ropy je tolik neovlivní. Také mají silné demokratické instituce, takže konsolidace v moci v rukou jednoho diktátora není takové riziko. Na konci 60. let bylo na norské části Severního moře nalezeno velké množství ropy a zemního plynu. Do oblasti okamžitě přispěchali američtí ropní giganti, aby si zajistili práva na těžbu.
Následoval poměrně běžný příběh. I přesto, že poměrně hodně omezili množství vytěžené ropy, když ceny ropy na konci 70. let stouply, vedlo to k inflaci. Když potom zase na konci 80. klesly, vedlo to k recesi. Na rozdíl od jiných zemí, ale našlo Norsku cestu ven. Již na začátku těžby Norsko vytěženou ropu silně zdanilo 78% daní. Aby zmezili opakování těchto výkyvů, diverzifikovalo své hospodářství a peníze, co získali těžbou ropy, nainvestovali do svého vládního penzijního fondu. Ten má dnes hodnotu 29 bilionů korun. Pro představu, celkový majetek českého státu je asi 5,85 bilionů. Tento fond je suverénně největším takovým fondem na světě, i před Saúdskou Arábií a Čínou. To by bylo pro dnešní video všechno, pokud se vám líbilo, můžete se podívat třeba na toto video vysvětlující, proč je F-35 tak drahá, nebo na toto video. Já se vás těším u dalšího videa a ahoj!